Ahoj, vítejte u dalšího tématu z hodinářského světa. Dneska nás totiž nečeká žádná recenze, ale podíváme se na takovou praktickou stránku některých hodinek, a sice potápěčskou stupnici. Mrkneme se na to, odkud se vlastně na hodinkách vzala, k čemu se používá a zda ji můžete využít, i když se zrovna nepotápíte. Tak pojďme na to. Potápěčské stupnici se někdy přezdívá minutová nebo sčítací a najdeme na ní znázorněných 60 minut. Většinou je rozdělená po 5, někdy i 10 nebo 15 minutách a prvních 15 až 20 minut bývá zvýrazněno. To hlavní ale je, že je otočná a správná vnější potápěčská stupnice by měla být otočná pouze jedním směrem, a to proti směru hodinových ruček. K tomu, proč tomu tak je, se dostaneme za chvilku. V podstatě se dá říci, že máme 2 způsoby měření. Záleží na tom, jestli chcete vědět, kolik času už uplynulo nebo kolik času vám ještě zbývá. No a začneme tím prvním způsobem, tedy měřením, kolik času už uplynulo. Jak název stupnice napovídá, má to co dočinění s potápěčím, respektive s měřením času, který strávili pod vodou. Aby viděli, kolik času uplynulo, nastaví si v momentě, kdy jdou pod vodu tzv. 0. bod, tedy 60. minutu, na minutovou ručku. Jednoduše řečeno, sjednotíte začátek potápěčské stupnice s aktuálním časem. No a jak bude minutová ručka plynout, na minutové stupnici uvidíte, kolik už uplynulo času. Nejlépe se to ukazuje na příkladu. Tady máme na hodinkách 8 hodin a 40 minut. Sjednotíme 0. bod s minutovkou a můžeme vyrazit. Tak a o 10 minut později máme 8 hodin a 50 minut. A na potápěčské stupnici vidíme, že od začátku měření uplynulo 10 minut. Druhý způsob potom slouží k tomu zjistit, kolik času ještě zbývá. Řekněme, že víte, že pod vodou chcete být maximálně 25 minut. Minutovou ručku tedy sjednotíte s číslem 35 na potápěčské stupnici, takže jak bude čas ubíhat, bude se minutová ručka přibližovat k 0. bodu. U potápěčských stupnic bývá prvních 15 až 20 minut zvýrazněno buď barevně nebo dokonce luminescencí. A opět to má co dočinění s potápěči, kdy je důležité sledovat z posledních pár minut kvůli dekompresním zastávkám a podobně. Tak teď už víme, jak s potápěčskou stupnicí můžou pracovat potápěči. No a teď něco málo z praxe pro nás, kteří se s hodinkami nepotápíme. Minutovou stupnici můžete využít na mnoho způsobů. Třeba jako jednoduché stopky. Řekněme, že vám někdo řekne, za 20 minut jsem zpět. V tu chvíli nastavíte 0. bod na minutovou ručku a jakmile se dotyčný vrátí, můžete říct, ale to bylo 35 minut, ne 20. No a odpočet funguje vlastně podobně. Řekněme třeba při vaření vajíček. Natvrdo se vaří nějakých 10 minut, tak si nastavíte minutovou ručku na 50. minutu. No a jakmile ručka dosáhne 0. bodu na stupnici, máte uvařeno. Potápěčská stupnice ale může fungovat třeba i jako takové jednoduché počítadlo. Třeba pivo v hospodě. Lunety s potápěčskou stupnicí jsou totiž otočné většinou se 60 nebo 120 pootočeními, tedy po minutě nebo po půl minutě. Každé pootočení pak se rovná 1 pivo. No ale nechtěla bych vidět někoho, komu se podaří dostat opět na 0. bod. Každopádně v neposlední řadě se potápěčská stupnice může díky uchu lahodícímu zvuku považovat i za takového antistresového pomocníka. To mi připomíná, že musíme zmínit, proč se správná potápěčská stupnice otáčí pouze jedním směrem, a to proti směru hodinových ruček. Opět to má co dočinění s potápěčím, protože kdyby omylem zavadili o potápěčskou stupnici, která by se otáčela špatným směrem, mohlo by je to stát i život. Místo toho, aby viděli, že jim zbývá třeba 10 minut, by viděli na hodinkách, že jim zbývá třeba 20 minut. Když se otočí proti směru, se čas může pouze zkrátit a uvidí, že jim zbývá třeba 5 minut, a tak budou sice na hladině o něco dřív než chtěli, ale asi lepší dřív než pozdě. Takový nástroj pro měření času je ostatně podmínkou u hodinek splňujících normu ISO 6425. A co dalšího takové hodinky musí splňovat, tady Agát popsala ve velice podrobném článku, na který vám necháme dole odkaz, najdete ho dole v popisku. No a to už je vlastně skoro všechno. Zbývá se podívat, odkud se vlastně potápěčská stupnice na hodinkách vzala, no a v jakých podobách ji vlastně můžeme najít. První varianta je jasná a taky nejběžnější. Potápěčská stupnice je jednoduše na vnější lunetě. Druhý způsob je ale neméně zajímavý, i když vzácnější. Někdy totiž bývá potápěčská stupnice na vnější straně číselníku. Otočná je pak oboustranně, protože se ovládá samostatnou korunkou. Ostatně takto vidíme u tady těchto orientů. Důležité ale je, že u skutečně ryzích potápěčských hodinek by tato korunka měla být šroubovací, tedy že se po nastavení v podstatě uzamkne a nehrozí, že by s ní potápěč pod vodou opět omylem manipuloval. Příklad takové stupnice a šroubovací korunky vidíme třeba právě na hodinkách Ball, které jsme tady už recenzovali a odkaz vám necháme zase dole v popisku.
A teď ta slibovaná historie. Dá se dohledat, že jedny z prvních hodinek se sčítací stupnicí měla značka Longines se svými hodinkami Vims z 30. let, ale ty byly spíše pilotní. První voděodolné hodinky se sčítací stupnicí pak měl kdo jiný než Rolex, který se svými Submarine přišel v 50. letech minulého století. Největší boom potápěčských hodinek pak nastal v 60. letech, kdy už i hodinářství bylo dost daleko, i co se voděodolnosti týče. Mezi laickou veřejností potom zájem o potápěčské hodinky určitě vzbudil James Bond, který je proslavil nejen jako funkční nástroj, ale i stylový doplněk. No a tak jsou potápěčské hodinky vlastně vnímány dodnes. Většina potápěčů už používá profi počítače a hodinky už slouží jenom jako taková záloha. No a možná i to je důvod, proč se potápěčská stupnice objevuje i na hodinkách, které ani nejsou primárně určeny k potápění. Třeba jako tady tyhle ty Seiko 5. V každém případě se asi shodneme, že se jedná o oblíbený a tak trošku asi nesmrtelný styl hodinek. A pokud by vás zajímal výběr těch pravých ryzích potápěčských hodinek, v našem magazínu najdete výběr 6 nejpotápek, takže se klidně můžete jí mrknout. No a to už je od nás asi dneska všechno. Moc děkujeme za sledování, budeme rádi za jakoukoliv formu podpory, hlavně co se týče odběru, lajku, samozřejmě i komentářů. No a nezapomeňte, že ten správný čas je teď.